velmi obtížně divadelně zpracovatelný text, který samozřejmě nese ohromné množství důležitých a zásadních myšlenek. Je to každopádně hodně sugestivní. Ty místa, kde se to dělo, jsou pořád strašně živý. Pořád je to tam jako kdyby ve vzduchu cítit a stalo se něco tak neuvěřitelného, co člověk by nejradši hodil na to, že už je to dávno, ale je třeba si uvědomit, že pokud se to stalo předtím, tak se to může stát kdykoliv znova. Sami diváci budou jako kdyby součást toho představení. Mně to vlastně hrozně pomáhá to, že tam postava nemá jméno, protože je to vlastně jenom to číslo. Člověk se nachází přímo na těch místech, kde se to všechno stalo. Naprosto bezútěšná řada domů. Myslím, že ta inscenace bude zajímavá tím, že samozřejmě absolutně jako nepopírá holokaust nebo hrozí druhé světové války, ale přesto se na tu situaci kouká poměrně moderníma očima. Každý člověk by se měl aspoň trochu pokusit to poslat mu generaci dál, tuhle informaci, protože to je jako tichá pošta. Pokud to nebude posílat dál, tak